tak. Neznamená pojem, že to je jednohubky, když to zůstane mezi zuby. Mně jednohubky nezůstávají mezi zuby teda. Nevím jak to by, ale mě rozhodně ne. Tak, tady někde by to teda mělo být. Někde by to mělo rozstát. Tady asi hádám. Počkáme a uvidíme. No, někde tady podle mě to bude. Udržte palce. Nazdárek, baby. Čau, čau. Podle mě, že to máš tak na dva streamy, asi taky tak myslím, jako odhaduju, no. Že to mám tak na dva streamy. Ještě. To vůbec nevím, jak udělat. Možná pátek příští. Tenhle ten pátek je, bude tajnej, ale příští bude. Příští bych mohl vlastně tohle, abych vlastně nevyšel z cviku. Tady ne, ten vchod. Hele, už to začíná. Vidíte, no. Nikde to nevidím, ten vchod teda. Dívat. Seč mi... Tady možná se skočit dolů. Je, tak to je super, že jsem odletěl z orbitu, no tak to je paráda. Můžu zpátky, prosím? Jo, už to zavřel, už to vidím. Takže příště tady. OK. Moje loď je v píči. Heavy Rain už mám koupený. Jen problém je, že on není čeština, myslím, jestli se nepletu nikde. Dobře sehnatelná. Budeme se zase dusit. No... Nejde to nějak tady restartovat ten run? Myslím, že jo. Ne. Já vím, go to menu a zase ten drup, no. Ok, jak toho uděláme takhle, no. Protože bychom tam jenom zbytečně čekali, čete. Tak ať je to aspoň takhle jako atraktivnější, řekněme, pro stream. A ještě jednou teda. Izu a všichni ostatní, držte mi palce. Vyzkoumáme něco nového. Má větší palce, bo co? Ne, tak to jenom vymyslel, ale proto to říkám. Já samozřejmě. Budu rád, když mi bude držet palce. Tak pojďme.
To je úplně pěkně daleko, ta Kletiova. A ještě letí proti nám, že jo? Prostě jak brzdí už 15krát předtím. Teda vlastně jakoby jediný jako pokus, protože ono mi to vlastně odletí, že jo. Takže já musím být tady mezi tím, OK. Snad to bude cajk, uvidíme. Další pokus. Strašně extrémně malý. To má gravitace. Tak. Všem že si nepamatuješ to místo. Bylo to někde tady. Že mezi tím, kde to, si myslím, že je jedno, myslím, že všechno tohle to je vončo, jo. Ale uvidíme. No jo, myslím, že to je tady. Jenom počkat. Už. Wow. Tak to je maso. Máme to, čete. Takže jsem dolů. Jiná cesta. Pustý. Kousmetr detektiv tam nemůžu. Musím zjistit ještě víc o tom Ghost Matter, já to zapomínám, co to dělalo. Ojoj. Všude Ghost Matter. I'm receiving much stronger energy readings now that we are beneath the crust. Whatever it is must lie somewhere below, closer to the comet center, and I'm starting to think it's more dangerous than we realized. Okay, ty vole, takže... Mazec. Vím, že mě to zabíjí, ale ještě tam bylo něco rubaru, takže mi to něco jako ukazovalo, ale už nevím co. Já doufám, že to tady půjde proskočit, tohle to jsem jediný, jsem jako úplně moc jistý, ale... Protože by to snad mohlo jít. A hádám, že všechny cesty povedou snad stejně. Uvidíme. Jo, protože... Trošku se bojím. Se vám přiznám. Ale jako když umřu, tak se sem můžu dostat znova, to mě trošku uklidňuje. Tak jo, a tady je děura.
takže jináč. Ještě jednou tam budeme muset jít. Tam se totiž už asi nedá skočit. Ty je to strašně vymakané. Rady nejsou povolené, můžeš je dávat pryč. Snažím se to ignorovat. Ale... Já vím, že to tam vždycky potom dělá vlastně takový divný čáry, takový kruhy ghostový. Neberte to zle, já jenom... To je jenom pro forma, to stejně viděl, ale... Tak ještě jednou. To je super, ty vole. A já jsem vlastně na tom interlooperu byl a vůbec jsem tam tohle nepřečet. To je tak parádní. Spousta, já hádám, kolik schovaných věcí ještě mám a vlastně jsem je vůbec jako... Ježiš, teď to napálím tady do ty palenty, ne? Ne, já myslel, ono totiž upřímně, kluci to řekli ve špatnou chvíli, jo, takže za to můžem jako vlastně v obě dvě strany, spíš asi já. Ale řekli, že tam mám hodit tu kameru ve chvíli, kdy vlastně to byla jediná možnost, jak se tam dostat. Tady je ještě planeta a tu jsme neskoumali. Vůbec nevím, jak se jako k ní mám dostat, ale podle mě tam není kam přistát, nevím. Je to záhadné. Jak se dostat dovnitř? Víme, že se to dá přeskočit, ale potom si myslím, že se tam dá dostat možná jenom tím. Se to vždycky do toho bouchám čumákem, ale myslím, že už dobrý. Čete. Já jsem kroužil kurzorem kolem ikony koše a taky jsem to nezmáčkl. Jo. Tak doufám, že se kluci nenaštvali. No to teď fakt bylo v tu chvíli zrovna. Tady jsem hledal na netu, jak si byl jednu radu, protože jsem byl seklej za celou hru, jsem hledal jen dvě věci. OK. A já si myslím, že ale, a to mi klidně můžete odpovědět, určitě to jde dohrát bez toho, aniž bych jako objevil všechno, ne? Že hádám, že až to dohraju, tak si tady pak budu moc s váma pokecat a třeba mi řeknete ještě spousty dalších věcí, které jsem nedoobjevil. Tak to je skvělé, na to se strašně moc těším. Na ten jako pokec po hře se těším hrozně. Jsem fakt zvědavý. Štěstí nemusím řešit kyslík, co jsem pochopil, protože on tam vlastně jako je. Takže já se tady takhle počkám a jumpnu tam. Ale mě objevené všechno. Jistě. Je možný, že ty... Ne. Ještě je možný, že ty ostatní vedou jinam, že jo? Když mi tak napadá, ale nejsem si tím jistý. Pankáči, čágo. Vítám tě tady moc krát, děkuji za 13 měsíců. Děkuji za tu podporu. To možná bude vylítat tamhle odtaď, jak to vidím, okej. Okay. Co já teď můžu udělat je, že vezmu skauta.
zkusím to tam mrdnout. Nemám asi teď jako, podle mě nemám jak se tam dostat. Ne. Tam je podle mě to, jo jasně, to je plný toho ghost medru. To je plný toho ghost medru. To zelený je celý ghost medr, jasně, než to je velký kámen jak prase. Jo. Tohle je prostě jasně. OK. Takže to je vončo. Ještě jsem tam měl možná, že tam jsem hůl, tam je signál. Ještě jednou tam budu muset vyzkoušet ještě jednu věc. Mě říkali, že tam je signál. Tak já tam zkusím ještě signál. A pak už na to serem. Pak na to serem, jdem zase jinam. To je tak super, ta gravitace. Ježiš, to je taková paráda. Měj se hezky, Majlo, čau. Zítra zase tě tady moc rád uvidím u Farao. Farao a Wolfenstein. Se těším. Akorát musím vypnout tu češtinu skurvenou z toho Farao, protože to je o nervy. Jo. A jak běžně nebývám úplně moc, si myslím, agresivní, tak tomu pánovi, co to překládal, bych dal facku. Jo, jak je gravitace na každé planetě jiná, je super, je to super. Ty si jako chviličku zvykáš na tu planetu a potom v ní se mnohem lépe pohybuješ. Já bych mu dal pochvalu. Tak jo, potom co já mu dám facku. Máš zájem, abych dohledal češtinu v to, co mám? Já budu moc rád, Grey Crowe. Pokud je jako šikovná a dobrá, pokud jsi viděl to šílenost, co jsem tady hrál minulý týden ve středu, moc rád, hele. Pošle mi to do PMky a já to hned dám. Pivo je pivo? No tak ty vole, já vlastně víc k životu nepotřebuju, jenom aby pivo bylo pivo. Teď mi podle mě rozumí jenom lidi, co koukali na moji hru ve Faro. No, bohužel podle češtiny jedný, tak ve Farao pivo není pivo. A měť je med a takovýhle jakoby blbosti, no. Ne, to je spíš jako jenom fontem, ale celkově to na hovnost. Tak, poslední pokus. Zkusíme tady přistát. Už jsem tak dokonalý. Počkáme se tady. Řekl abstinent, to je ono. Nechceš si chlabat, ty vole. Nechceš si mazat chleba mědí. To asi jako úplně nechcete, podle mě nikdo z vás tady, no. Takže Lacovi stačí jen pivo peč. No, jo. Ne, ono to fakt jako potom je dost blbý, protože když panikaříte v té hře, najednou prostě miliarda věcí se vám děje, hoří vám baráky a Cezar po vás chce pivo. Vy začnete skladnit pivo a zjistíte, že místo toho jste měli vlastně naskladnit něco úplně jiného, tak je to trošku nasírající, no. Takže buď to dám teda tu češtinu, co by mi možná doporučil Grey Crowe, a nebo na to kašlu a dám tam angličtinu. No, Faraon chtěl po mně pivo. Stačí, jak Snapy dělá burgery se sírou, přesně. Stačí tohle, úplně bohatě, hendo. Ne. Tak rychle, zás tam.
Zkusím schválně jinou stranu, jo. Možná chcípnu, ty vole, to bude pěkný trapas, ale já jsem vždycky šel tudma, jestli jsem to. Tak schválně. Normálně nafackovalo, no, fakt že jo? Fakt že jo? Já jsem to nepochopil upřímně. Nevím, jestli je to feature toho tunelu, ale... Dobře. Tak. Pojď ještě jednou. Čtyři tunely, čtyři smrti, jde na hovno trošku, no. Uvidíme, co teď se stane. Příště, čete, hlavně vyřešit ty věže. Prostě pokud jsou někde věže, které umí portovat na všechny planety, tak si myslím, že tam určitě musí být věž, která portuje na tu stanici, co obíhá kolem slunce. Protože na to se normálně dostat nemůžu. Minimálně myslím, že nemůžu. Můžu to zkusit jednou. To si myslím, že by nám tak mohlo hrozně moc pomoct. Na jednu věc. Aha. Takže tady máme hotovo. Jsme zbytečně. Tak jdeme na Giant's Deep. Pádem tady je to rozkoumaný. A Giant's Deep bude takový jako teaser, protože to je velký jak prase. Jsem zvědavej. A nebo můžu jít ještě můžu jít na ty... Tam je, there is more to explore, tam kecáš. There is no more to explore, ne? Já jsem fakt debil. A jo. Tak dík. Ach jo. To jsem nestih. Sadem mě, že nemusím furt teda umírat, ale to je trošku...
tamhle. Ne. Rychle, skoč tam, kurva! Skoč tam, to sláčí. Dobrý. Zajímá, jestli to tady teda mě vyhodí zpátky nebo ne. Letí rovnou do toho kóru, jasně. To zkusím ještě tu dva. Samý, akorát jsem málem umřel, OK. Není ono. Akorát nic tady není. Nevím, nerozumím tomu. Tam ještě můžu zkusit nahoru smrknout, ale tam možná... OK, to možná šlo. Až ty vole, tohle je jak endoskopie, trošku jo. To mě zabije podle mě. Já vážně. Dál.
Ne. Já vážně nevím, jak dál tady. No, to mě všechno zabije. I tady. Doleva, doleva, doleva. Ne. To možná půjde. To možná půjde. Já musím doprava a pak doleva a vyhnu se jim, protože tam, kde je zelená, to mě zabíjí a ty krystaly tam sice jsou, ale nic nedělají, takže to půjde. Podle mě. Přijďte. Let's go. Zkusím ještě jednou. Čau, čau. Blbá kometa a takový drobný rébus. Jako je ono. Problém je, jestli se to dá vůbec dát, jo. Možná jo, já musím celou dobu přibržďovat, podle mě. Já jsem to totiž pustil. A na tom jako ledovém tobogánku. A pak už jsem neměl šanci to... překřížit. Ale mám radost, že asi chápu konečně... jak na to, no. Uvidíme. Třeba se pletu. Je to super zábava. Je to fakt jako úplný objevování se všimi šuny. Jako třeba tohle si myslím, že by nebylo vůbec těžký přeložit do češtiny. Divím se, že to nikdo nepřeložil do češtiny, protože tohle dát prostě desetiletýmu rozumbrátkovi nebo rozumbračičce, jak se to zženští. Já to hledám třeba mojí zoře. 10, ok, dobře, 12 prostě, 12, 14. Tak je to úplně úžasná věc pro ty děcka, podle mě. Nemyslíte, čete? To nás už možná jo, no. Já si počkám, až budeme mít fyziku ve škole, no. Tam dost technických i biologických pojmů v těch záznamech. Vlastně máte pravdu, že... Asi to chce mít aspoň základy jako fyziky minimálně. No, my jsme se fyziku takovouhle tu vesmírnu myslím hodně učili až na střední dokonce, jestli se nepletu. Nevím, jestli se to smí, ale začali jsme poslouchat 3 fotry s manželkou dohromady. Je to super mít obě naše perspektivy při poslechu. Rumí, jasně, že smí. My dokonce, já zítra jdu natáčet další díl 3 fotrů a do nového studia. A potom normálně máme v plánu udělat to, což myslím, že by mohlo být fajné. Udělat to, že další díl teda jak jsme slíbili, a to, že tam budou jenom naše ženy a budou říkat, jaký jsme my kokoti. Což myslím, že bude superový. Tak to mám radost, Romy. Jsi zahloupej dotaz, ale okolo těch 12 až 14, tak už máš základy angličtiny, ne? Já vlastně nevím, jestli dostatečně velký na to, aby si dal tuhle hru. Já se přiznám, že já vůbec nevím, jako jak moc. Aka 3 mutry, no, bude to takové, tak se vlastně možná to vždycky může jmenovat ten díl. 3 mutry mi přijde dobrý izu. Takže ten díl 3 fotrů, když tak vykřičník 3 fotry, můžete se mrknout, poslechnout. Jsou tam vlastně jako já a další 2 mý kamarádi, kde se bavíme vlastně o geekovinách a o fotroství, jak se to dá zvládat dohromady. Takže jsme tam být upřímní a vlastně jako nic nelakovat, jo. Takže vlastně exkluzivně neustále tam střílíme do svých řad.
taky. Nejlepší teda nakonec úplně random omylem jsem zjistil, že tady ta věc. Je, jasně. Tak a teď, tady je ta past, jasně, já musím nahoru. Ok, to je cool. Tak. A teď to zase poseru. A jestli to poseru, tak budu pěkně naštvaný. Doprava a pak doleva musím brzdit u toho. Ok, co to bude? Brzdi. Brzdi. To je tobogán. Ale jsem to dal čete. Kurva. Tak. Tady se trošku bojím jít dolů. Tady se bojím jít dolů. Ne. Jo, a mám proč, OK. Pro nic není, takže snad... Tyhle, to je... Tady. Těžká teda lokace toto. Aha, tak tady je to safe. OK, let's go. Já si jsem totiž ve vzduchu, wow. Tamhle. Mazec. Pojďme. Takže to má nějakou energii, nejspíš vevnitř v tom kameni, zároveň se to snaží ošálit naše detekce, že ve skutečnosti vlastně ta energie má být 10x větší, než čteme. Okay, když se toho dotkneme, tak by to mohlo být fatální. A nejspíš to brání něco, co je ještě vevnitř, ještě možná zatím něco dál bude, OK. Tak. Co trollmanky, objevil jsem něco, co si neobjevil? Okay, takže to je nejspíš natlakovaný, to, co tam je, nejspíš, jestli správně chápu.
No, počkat, ne. Tak. To je to nejdůležitější teď. Ne, kurva. Jak se to sjíždí dolů? Pravím, ne? No tady, dobrý, jasně. Takže to, díky tomu to vybuchuje všechno. Čete. OK. Já jsem tam byl, ale tu římsu jsem našel, jo. To, já myslím, že jsem ji taky našel možná trošičku náhodou, jo. Ale mazec. Takže... Tohle... Když se to nezdá, tak se neustále jakoby víc... Víc hrozí, že to bouchne. Čím se to přibližuje. Tady asi možná nechám zabít. Tady asi nic už dalšího nenajdu. Ještě napadá, oni říkali, že to... Tady něčemu brání, co je zatím, ale hádám, že to asi... Za to jít nemůžu. Padnu odsaď. Žádný zvuky to nedělá, okej. Okay. Cípnu. A tady taky, že? Tak já doufám, že tady je to vše, protože tady dál už čete moc nevím, co s tím. Tam je nějaká svinka ještě. To je možná ta sama, ne? Končím. Jdu s brutálním způsobem a mrkneme se ještě, jestli nám to ukáže. Se říká Instarengen. Tak. Hele, zatím toho skauta podle mě nějak ovládám. Ne moc, ale docela dobře. Musím se podívat na ty těla, to jsem udělal, ale... V něm sebe nic dalšího nemělo, tam se nedalo nic najít. Uvidíme teďka. Oni byli v té ve skafandru, takže si myslím, že... A máš pravdu, no, mohli jsme zjistit, jak vypadali. A to jsme viděli přes tu sochu, že jo, ale nevím, jestli je pravdivá vlastně. True. Takže mrknu sem. Jestli to máme hotovo. Tak jo, takže výbuch nedělá slunce, to vlastně je úplně v pohodě tady v této sluneční soustavě, ale problém je, což je cool,
problém je teda v tomhle tom, a to je to, co vybuchuje, protože jakmile se to narve do toho slunce, tak to vybouchne úplně šíleným způsobem. Takže máme aspoň zase další část nějakým způsobem objevenou. No a protože je skoro pět čete, tak já to tady dneska ukončím.